Takže tak přes přední sklo, jo. Vyjíždíme ze střediska Alpe Lucia, nástupní stanice Belamonte, pojedeme doprava. Ostře doprava. To tam necháme ten komentář, asi to bude nejlepší nápad. Nahoře je sníh. Auto nechtělo jet, bo řidič neměl bonbon, ale už jsme to spravili. Serpentiny. To mají chodzeny, Doleva je odbočka na Paso Rolle, ale tam to nejezdí. Doprava jedem na Predatce. Každý den doma, víš, takže tak jako... Určitě to nepřijde směšné. No ještě jo, postupně. Středoleva. Přes mostek. Jirka. Přes mostek, přes Valača, přes řeku Valača, Rio Valača. Tyhle, ten to řeže, ten řidič. Musím mít asi japonské auto. Belamonte, hlas. Teď jsme Belamonte. Comune di Predace. Belamonte. Přechod pro chodce, zpomalit. Nejhorší na tom je, že mi začíná bolet ruka. Změna v držení. Třeba hodit ruku. Jo tak, že to necháš ležet. Ne, to. U nás se tak opřela vždycky. Změny jsou natačili, změny. Chceš to s palubní deskou nebo bez? Bez? Já to beru právě s palubní. Máš Aha, takže chceš to bez palubní desky. No ne? Ty vole, tak se vrát. To musíme se vrátit. Já si myslím, že právě to chceš s palubní deskou. To je nějaká mrtvola, kdyby. Natoč to. Kde? Vpravo, vlevo? Tady, aha. Ponožky. Rukavice, když možná, že to někdo nechali nahoře, víš, jak na autě. Příště budeme ubytování tady. Položíš a jedeš. Tak bolí ruka? s termoskou jedeš. Bacha, tam stojí. Když víš, jako večer jsme někde v noci jsme zastavili v Maďarsku a Belveder. tam šel nahoře na auto. A to neslyšíš. Já nevím, jestli Ruka ti upadne. Jestli my jsme za nima to třeba viděli, nebo... Ty a máš tam vůbec film v tom? Jo, jsem koupil nový. Barevný? Že jsme neviděli. Řetězy. Mám ti pak natočit i tu medvědí díru? To už máš vyfocenou. To není tak, že? Ti kameraman to nemají jednoduché. No a máš stabilizátor. Stabilizátor. Predatco kilometru 5. Klopené zatáčky. Ostra. 180 vyšel hlasy. Vyšel hlasy 180. Vlevo. 360. Dvojka, Míša na 3. 360. Míša 3. Horizont. Marek měl 360. Marek, já bych to byl měsíc, to jako nepřetačete. Klopená. Zavody? Je. A štau, to už je příprava na zítra. Se mít na loži, jsem říkal. No proto jedem tak pomalu.
Clio, není to Tomeček? Jezdí na ryby, ne? že jo. Však tam byl rybař, ne? Jsou rybářské terény. To Středolova. Šel asi ze zadu. Ne, tam je jiná brzda, tam je nějaký, co se učí. Černí pasažéři vzadu. Kupili řidič veselý vrak. Kolik jsi měl piv, Romanku, Jedno. před jízdou? Jedno, ale bílé, tak to se nepočítá. 5%. Bílé neleze do hlavy. Weizenbier. To je nějaké P? Není to jako začáteční? No, co? Je, no, určitě. Taky, nechci říkat, co je na P. Jsou ostravský, ale co má úzkou slovní zásobu. Aha, to je to kráva. Bacha Sorny. Cyklisty Giro máš? d'Italia, Giro Giro. d'Italia. To jsou pozilci. Rukou pod chudák. Si vede film, ale Točit Clio. další Giro. Mám mají přibližovat? To nepřibližuje. Perfekt. A špric, Aperol špric. Predaco kilometry 3. Tre, to bylo 5. A teď? Tam vpravo nahoře je červené to, tlačítko to můžeš vypnout za chvíli zase. Potom natočíme u baraku až.